Svého dědečka jsem nikdy neviděl. Zemřel 13. listopadu 1985, rok předtím, než jsem se narodil. Nešlo mi o to zmapovat jeho dílo a život nějak odborně, ale seznámit se s ním jako s člověkem a s tím, co dělal, skrze vyprávění s jeho přáteli a blízkými. Je zajímavé poznávat člověka, který nežije, ale je stále ve vzpomínkách lidí, kteří ho znali a je mezi námi v díle, které za sebou zanechal. Byl sirotek, ve 3 letech mu zemřela maminka i tatínek a starala se o něho jeho starší sestra, asi o 18 roku starší sestra, která potom zemřela. Když mu bylo hodně málo, taky asi těch 15 roků, tak ona zemřela a tak to pro něho bylo, nebo ještě méně mu bylo, šok. Ale přesto jako z té uličky, z těch takových úplně skromných poměrů, kde žili v chaloupce, kde nebylo nic, se dostal nejdříve na školu keramickou do Bechyně a potom na vysokou školu umělecko-průmyslovou do Prahy, kde byl jako dost záhy objevený nebo ohodnocený, že je jako nadaný. V roce 1921 až 1923, kdy on byl v Sèvru u Paříže v té slavné porcelánce, tam dělal úžasné věci, protože já tady mám tu jednu vázu. Z toho Sèvru byl vyslaný do Ameriky, do nějaké filiálky a on se zalekl toho, že měl jet do Ameriky a koupil si lístek na vlak do Česka a jel zpátky do Česka. No a dostal se do Brna a našel si místo v té, hned potom začal v té Šustce. Tam začal a tam taky skončil. 30 let tam sloužil. No, jako si ve 42 letech objevil, co se tak někdy stane, prostě žákyni, která v podstatě byla naprosto ojedinělá svým nadáním, svými schopnostmi, ale nejenom, ale hlavně taky osobnostně. Že mě musí ukázat knihy a tohle a onodle, tak si mě tam pozval a tak to začalo to naše přátelství. Měla ty vlasy krásný, hodně se mu líbila, chodili spolu na Špilberk a on říkal, no to nejde, já jsem profesor a to jsou v průšvihu. Když tady chodím ze žákyní na Špilberk, to si musíme vzít. Protože v umění je nutná tolerance. Pravý umělec není sešněrován, pravý umělec není v nějakých kanonech, ale on musí mít přímo ve své bytosti program svobody a rozevření obzoru a všech kritérií a zvyklostí. Takže toto u něho teda bylo silně, se projevovalo jako význačná vlastnost, která se snoubila s velkou láskou. Tvůj dědeček byl úžasný v tom, že on mu asi měl neskutečně rád. A on, protože byl o těch 24 roků starší, tak ovládl s tím, že ona byla tak mladá. Se snažil a pracoval jak šílený.
Mohu říct teda, že oba manželé, že se sešli jako nesmírně vyzrálé osobnosti, kterých je málo, kteří na jedné straně se velmi milovali, na druhé straně byla mezi něma taková jakási soutěž, ne umělecká, ale životní, že to vypadalo, jako kdyby byli proti sobě a nemohli a nebyli proti sobě. Tam byla hluboká vazba. No, on pořád modeloval figury, jo, děvčata a tak kolikrát říkal, pojď, ty umíš ten textil, pojď mě to tady udělat, jo, a i vlasy umíš dělat, tak pojď. Tak vždycky mě zval, abych mu pomáhala s těma figurama. Dělali jsme Masaryky a já jsem je roznášela po obchodech, já jsem pořád musela všecko dělat. Prodávat, dodělávat, tady mě to, ty umíš to retušovat, ty umíš to, namalovat to a ty umíš to a onodle, tak pojď mě to pomoct, jo. Já mu pomáhala pořád, byla jsem mu pravá ruka jeho. On byl vychován a také orientován duchovně. Pro něho byla víra zásadní věcí a celý život bez výjimky vždycky navštěvoval v neděli bohoslužby a šel teda samozřejmě většinou sám do toho kostela, ale nevynechal. I ve stáří do posledních let nejenom, že v Boha věřil, ale také praktikoval. No a měl v sobě tu pravou moravskou víru, která ho spojuje s více umělci a s více literárními i výtvarnými a dalšími. I nakonec Bohuslav Martinů je jeden z hluboce věřících skladatelů hudebních. Tak toto je také jedno, co ho spojuje s rodným krajem a s kořeny, z kterých vyšel, kterým zůstal věren. On byl takovým velmi pozitivním světlem, které nápadně vzbuzovalo takové prostředí velké energie pozitivnosti, optimismu a velké síly ducha a přitom ale velké pokory. Všechny ty rodiny, kdo měli příbuzní, odstěhovali ty svoje drahé, protože tady nikdo nevěděl, co se tady bude dít. Pokud by tady zůstaly ženy, tak můžeš si být jist, že byly znásilněny. To byla strašná doba. No podívej, tady nemůžeme zůstat. Rusy přijdou tady odsude, z toho východu, a mě zavřou, tam měl takový sklípek, jo, na terase, na takové terase byly dveře padací do sklípku. Oni mě zavřou do toho sklípku a tebe znásilní a my musíme utéct. Přišli ti Rusáci a my jsme utekli s pár švestkama, pár kuframa jsme utekli tam na Vysočinu, k bratrovi, tam měl bratra. Tam prožili oni dramata druhé světové války. No a tady samozřejmě ten svůj dům, jo, prostě vlastně musel dát k dispozici ruským vojskům, jo.
A my jsme tam pořád kreslili po těch lesích, jo, a nechápali jsme, že je válka. No. Jsme si dělali, co nás napadlo, jo, kreslili jsme si a žili jsme v nějakém přeludu. Nevěděli jsme, nerozuměli jsme tomu. Pořád chodila k té paní Šilhanové, gynekoložce, jakože už chce to dítě a ono nic. A ona říkala, běž a dělej a nic není. Běž zase. A to pak přišla a říkala, jo, je to tady. A ona jako Vlasta zase, to teda jako nechci a to a prý, tak nic. Tak měla Janu, pak měla Danu a Tak měla Jitku. Pak měla Jitku, což už bylo složitější. No, to vždycky jakože prázdniny a tak nás naložil do toho Wartburgu a všechny nás vezl. Tak Vlasta s náma nejezdila, protože řekla, jen ty děti vem a jen je všechny pozabíjí. A on jel a teďka držel ten volant a jel tou 60 úplně, jako když jede 200. Ale dovezl nás tam a všichni nám vždycky říkali, no řekněte svýmu dědečkovi, že protože on nedoslýchal. On vždycky nedoslýchal, co jsme byli jako děti, vždycky jsme věděli, že málo slyší. A tak, protože nic neslyšel v těch hotelích, a tak řekněte svému dědečkovi, že je to tak a tak. A my říkáme, to není náš dědeček, to je náš tatínek. Tak to bylo taky takové. Učil ve škole a doma furt modeloval, jo. No. On se věnoval té sochařině, no a jezdil tím autem, vozil ty pagany. Ty děti vozil. Já jsem potom už vozil všechny 3 a pám, jeď si a zabij to někde a bude pokoj. Jo. Už jsem toho měla všeho takhle. To bylo na jednu ženskou moc práce. Já jsem si svý začala budovat to malířství. Jo, teď jsem dodávala do díla, prodávala jsem. Musela jsem se žít, poněvadž z toho platu profesorského se nedalo vyžít. Jo? Zaujatost tím uměním, jak tvorbou uměleckou, tak také pedagogickým, tedy úvazkem, který dělal s bezpříkladnou pečlivostí a dával tomu sám sebe, jakoby posunul rodinné zázemí na vedlejší kolej a prostě zrál v kvalitního a špičkového, teda špičkovou osobnost a umělce. Takhle to vydržel těch 30 let, jo? A dařilo se mu to i v té škole a žáci si ho vážili a Dana, když viděla, jak my jsme za ním chodili do té třídy, jak on chodil po té třídě a v bílém plášti a teď takhle měl za zády ruce a ona říkala, až budu veliká, tak budu chtít mít bílej plášť a jako taťka chci mít ty ruce vzadu, za zády.